Keď jazdíme my, tak aj ver mozek minžuje, lebo jazdíme tak, až jeho fosek vibruje. Keď jazdíme my, lezeme do mazdy, nemáme žádný mzdy, cítíme se svobodní. Keď jazdíme my, tak to švejdovej kůruje, lebo jazdíme tak, až jí hrnec na plotně vibruje. Keď jazdíme my, basy zapínám, serem na kotelny, okno dolů dám. See me grabbing on my tootie. She told me smack her on the booty. She say I got too many hoes. She say I got too many shows. But she twerking. But she twerking. Piča, jedem. Zítra vás veme na do zvuky. Kolikátýho? Kolikátýho zítra? Takže bude se to konat od 6 hodin a máme to i s povolením hlavního stárka. Hlavního stárka já jí. Přesně tak, a hlavní stárky. Hlavní stárky. Kačí, vole, vol se. Něco je směšné, něco je vážné a spolu krásné. Jebem na to, jebem, jebem, jebem na to. Jebem na to, jebem, jebem, jebem na to. Teď srdci volám jen Lady Karma.